Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme Animal Cake. Takže abych to teda nějak shrnula, tak je to vlastně dortová sněz buď pro pejsky, nebo pro koně. Za mě je to teda úplně skvělý nápad, protože vy si vlastně uděláte jenom to těsto, co tady máte už namíchaný, a pak si to sami ozdobíte, takže je to fakt úplně skvělý. Dortíky se teda skládají ze 100% přírodní český výroby a je to teda fakt skvělý, dává se to většinou koni nebo psovi za odměnu k narozeninám nebo na Vánoce. Je jedno, jestli mu to dáte jenom jen tak, ale prostě váš mazlíček vás za to bude určitě milovat. Ten koňský Animal Cake se teda skládá z pektinu, ječmene, jablečných výlisků, hrachových vloček, kukuřice, safflorové semeno, pšeničných otrubů, ovsa, pšenice, lněných semínek, lněný expelery, melasa, sojový olej. Takže jak vidíte, tak je to teda všechno, co ten kůň může, nic mu to neudělá, fakt si nemusíte bát. A ten psí dortík se skládá z rýžových otrubů, sušený zeleniny, jako je například mrkev, celer, petržel, pak ze sušení kachní svaloviny, sušený tuňák, vepřová želatina a bazalka. Takže jak vidíte, zase všechno, co pes může. Odkaz na Animal Cake, kdybyste ho mohli sehnat, budete mít určitě v popisku, a taky jejich facebookovou stránku. Mají tam 1000 fotek s 1000 zákazníkama, který vlastně už tenhle Animal Cake vyzkoušeli. Samozřejmě, že i u těchto dortíků je nějaká spotřeba trvanlivosti, takže já už fakt nevím, co bych k tomu víc dodala. Takže jestli se vám to líbí a chtěli byste to, tak si koukněte na jejich stránku a hnedka si to tam objednejte. Takže já se s vámi loučím a ahoj! Underneath a stormy sky, and she said, oh, I know the sun will set tonight. We'll dream of paradise, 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 paradise. My mind, the truth is so hard to find. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of, dreaming of what it could have been besides memories. 'Cause I still need you. I've been left astray.